Ty vole, to fakt jede. A je to. Ty vole, jsou retardní, dívej se na něj. Co to zvedají? Já nevím. Asi činky. Co to je? Rambomek, kvak. Přichází. Juhu. To je Rambo, ne? Zvedni to. Ty vole. Frajer. Ty zvedu víc. Co to je, vole? Co to je? Si to posralo. Co? To fakt posralo. Co teď? Teď? Spravíme, ne? Mačkám. Nejedy. Nejedy. Tady je ta chyba. Tady točím nic. Šrobovák. Počkej, teď bliká, víš? Diskotéka. Bliky, blik. Jede? Nejede. Bum. Počkej, Duška má, tak zavrtám to. Šrobovák a teďka to pojede. Co myslíš? Pojede? Vidíš, jede. Nejede. No, pojede a hovno. Tady vezmu nářadí, potřebuju tohle. Pilu. Tady tu klobásu, nebo co to je. Tady je posilovat, jo? No, vem si to, počím ti jedno. Ty jsi slabý jak čaj. Tak to zkus. Takhle musíš. Že to bylo takhle. Jo. Tak moc. No, vidíš? Je tak. Ne, oba dva. Ty zatáhneš tam, já tam. Tak jde. Jo. Ale táhej. Co ty děláš? No chytí mě ze zadu, pomůžeš mi. Pojď, ze zadu. Jo, tak jo. Ze zadu, Tak pojď. teď. Raz. A dva. Jo. Ne, radiátor ne. Vytrhl jsi to. Ty debile. Já? No, dívej. No, co teď? Co to je? To tady je i český. Uká? Co je? Uká. Hele, polohy, musíme zkusit, jsou nějaký nový, ty vole. Má Kamasutra, vole. No, paráda. Uká. A raz. A dva. A tři. A bum. Ty jsi retard, takhle musíš. Dívej, takhle se to dělá, to se ohebnej, co? To ty jo, teda, co hele, děláš? strčí ho tam, zkus to strčit. Jo, zkus to. Hele, sundej mě, vysím, sundej mě. Co je? Raz, a dva. A dívej na to salto. Dívej, a hop. Au, ty jsi jak laktán. Jo? Dívej, trapoška, dívej. Uděláme Ne, na to půjdem šukat. Nesundáme to, půjdem šukat. Pojď, vyzkoušet. Ale jsem chtěl šukat, ty Ale debile. hop. Kož na to, ale vysoko, jo? Ne vysoko, nebo spadne z okna. Ty vole. Takhle. To je moc. No, zase vysím. No, tak mi sundej. No. Další pokus. Hele, mám nápad, já místo činku do nezávaží budu posilovat. Bez činku, Šuldo. Dělej, nebo ti to narvu do rytí. Řetis, aby tě mohl přivázat. Jo, třeba do maso dáme. To nevím teda. Tak zkusím to, jo? Zkus, ale nevím teda. No já to věděl. Dáme závažiště. No, jdi tam. Tak ho snad zvedneš. Zkusím, uvidím. Už? No, dobře. Tak jdu na to. Pomoz mi! Tak to, já ti pomůžu. Tak jo. Pojď. Je to tam. Co to zlomilo? Ty vej, jsi mi tam udělal díru. Ty bagory. Tak to zalep to, dělej, nebo něco s tím udělej. Co s tím? Mám nápad. Budeme hrát golf, jo? Vleze tam, je dobré. Ty blbej, takhle ne, to musíš mít ty hůlky, kde jsou? Tady je jedna. Hůlka. Tady je druhá, musíte to trefit, jo, nebo? Ne, to musíš jinak.
No, dělej. Takhle ne, jsi netrefil. Do toho musíš. No, šup. Takhle, dívej, jo? A já. A mě radí, já jsem se Jo. trefíš. Hahaha. Hele, Co to máš na ksichtě, voli? nevím, co to spát. Pojď šermovat, držko. Šermovat? A čím? Hulkama, ne? Aha. Máš želmu, jo? Ty tekle, debile. Ty máš- Šulin. Pojď, jen to ty Tak, máš paliky, pojď. teď. Dívám tě. Já. Jo. Já. Ty vole, mi rozbil okno. Já, ty. Ty máš to špavičku. Co? Ty doklepe, vole. To nevšimej. Hej, řekněte babce, že to fakt jako vždycky. Tak, jdeme hrát tenis, pojď. Teď. Bing, a bing, Pílk, bing. pílk. O 7:30, jo? A, smeták. Dívej, A to dívej. je smeták. Hele, jump. Pomal dělej, chytí mě, debile, spadnu. zavisíš. No, co to Zavisíš. máš? No nevím, co No, si tak- myslím, ne? Aha, no tak se uka. No uvidíš. Fakt debil. A už já to mám. Už Já to počkej, já si jdu dívat. A nůž, ostrej. To je dobrý. Co to je, co chceš udělat? Uřezat to. Ty jsi vyskočil, Ne, no? au. Tu. Ježiš, hulíne. Televiza. No, to rozbil, Ty vole. vole, to je bordel. Pane Hele, bože, mě televiza. nějak- Televiza, Oh. dívej. Ty vole, Ty, ono to jí jede. to jede. Co to je? Za máslo tam. Hele, taky hrajou tenis, dívej. Ty Čum, vole, to- šulíne. Ale i to bylo asi líp než my, ne? Asi jo, no to ještě zkoušet, dívej, čum. Já se na to nemůžu dívat, já musím jít pryč. A je to. A je to, nazdar. Těpero, Retardi. těperko. Čulíne.